Takže ahoj, já vás vítám u druhého tutoriálu. V tomto tutoriálu si ukážeme, jak spárovat GoPro s mobilem přes Wi-Fi. Takže máte GoPro a mobil. Takže ve svém mobilu budete muset zapnout samozřejmě Wi-Fi, to už teď zapínám. Tak, zapneme i GoPro. Tak vidíte, že se nám zaplo GoPro. Zmačkneme tlačítko z boku, jako vždycky. Zapne se nám Wi-Fi. Tak, zapneme ho ještě jednou. Dáme potvrdit. Tak a vlastně dáme GoPro App. Tak, teď si vezmeme mobil a mám normálně Samsung Galaxy S3 a vezmeme GoPro aplikaci. A počkáme, než se nám vlastně GoPro přihlásí na Wi-Fi. No, i když se na nějaké připojené Wi-Fi, tak vlastně de facto, když zmačknete tuto aplikaci, tak automaticky už vám tady vyjede Connect and Control, což to se automaticky připojí, když vidí vlastně ty vlny toho GoPra. A dáte připojit. V mobilu je hrozně moc výhod s tím GoPrem. Je tady vlastně, vidíte, baterii, Wi-Fi, jaký je dosah. Můžete i vypnout GoPro, ale ta Wi-Fi zůstane zaplá, takže tak. Máte tady, v jakém formátu vám to jede, do kolika FPS. A máte tady takovouhle, normálně začnete natáčet, GoPro, jo, takže GoPro vám taky začne natáčet. A vlastně, když máme tady tyhle tečky, tak vlastně tam vidíme, že mám nějaký videa v tom, jo, na té kartě přímo, která je v tom umístěna, což je hodně dobrý. A můžeme se třeba i na ně podívat, jo, normálně dáme tohle, dáme si to takhle. Pak se dáme, aby to bylo horizontálně, jo, vidíte, i se zvukem to jede, takže to je taky hodně. Z té karty můžete i smazat ty videa, nebo je stáhnout. Když byste je chtěli stáhnout, tak vlastně vidíte download low quality nebo high, takže to je na vás. Jo, tady vlastně vpravo dole máte i třeba režimy, kamera, fotky, timelapse a tohleto. A nastavení. Tak a nastavení je velmi jednoduché. Dáte vlastně tady třeba video resolution, tam máte 720, Full HD, to je na vás. Frame rate 360 nebo 30 fps. Jo, kolik je timelapse, po kolika sekundách. Upside down, že vlastně GoPro si dáte takhle a to vlastně máte všechno, jako jenom tady to máte trošku podle mě přehlednějc, jo, můžete si nastavit i kolik máte, aby vám svítilo LED diod na GoPro, super je tato věc. Jo, vidíte, že vlastně GoPro vám začalo pípat i blikat a to, takže můžete vlastně takhle najít tu kameru svoji, jestli je na ní zaplá Wi-Fi. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na můj druhý tutoriál na GoPro a zase někdy příště.